Znáš několik chlapů, jejichž ženy jsou opravdové symetriky, které na ně začnou chrlit špínu, jakmile vstoupí do domu. Dobrý. Kterou se od své manželky odlišuje. Oba dva pracujeme, vaříme, staráme se o děti a máme celý týden. Nás sleduje reklama na nové dámské vložky, které dokonale a simultánně kopírují tvar ženského přirození a tam, což představuje obrovskou výhodu pro ženy. Jejichž přirození má tvar tam. Mám hrůzu zvěšení prádla, protože na sušáku není nikdy dost místa. Všechno, co se ženské týče, říkají kluci. Do piči. Světa toho musíme ještě hodně stihnout.